Ci troviamo sul piccolo cosiddetto Monte di Bereniki. Siamo nella parte sud della città. Nacházíme se na malém vrchu, který se nazývá Bereniki, což je vrch na jižní straně města Tiberias. A stále ještě se ocitáme pod hladinou moře. Samo jezero leží 210 metrů pod hladinou moře. My jsme přibližně 20 metrů pod mořem. Jak můžete vidět, nachází se zde zřícenina bývalého byzantského kláštera. A my se na tomto místě chceme pozastavit nad jedním zvláštním setkáním, ke kterému došlo na Ježíšově dlouhé cestě z Galileje směrem k Jeruzalému. Když Ježíš na této cestě vstupuje do jedné vesnice mezi Galilejí a Samařskem, objeví se před ním nečekaně 10 malomocných, kteří se zastaví a volají: Ježíši, mistře, smiluj se nad námi. Řekněme si nejdříve něco k onemocnění leprou, neboli malomocenstvím, jež je v Ježíšově době nevyléčitelná nemoc a velice nakažlivá. A proto malomocní lidé museli žít mimo společenství lidí. Vytlačení na okraj společnosti žili v jeskyních a na místech daleko od lidských obydlí. Podle třetí knihy Mojžíšovi, jestliže se přiblížili k obydleným oblastem, museli křičet: nečistý, nečistý. A tím varovat lidi, aby ti zdraví, anebo ti takzvaní zdraví, se k malomocným nepřibližovali. Tito malomocní ale nedělají nic z toho, co jim ukládá Levitikus. Ale volají, to ano. Volají Ježíši, v hebrejštině Yeshua, což je kořen slova spasitel. To, že na Ježíše volají jeho jménem, je důležitý fakt. Velice důležitý. A jdou ještě dál. Volají na něj mistře. Ve skutečnosti v řečtině toto slovo zní epistates. Tímto podstatným jménem ho nazývají pouze učedníci a jen v Lukášově evangeliu. Ježíš je víc než učitel. Je to člověk, jenž má autoritu. Je někdo, kdo je nad ostatní. Tito malomocní tak uznávají, že Ježíšovým posláním je být spasitelem. A také uznávají jeho moc a autoritu. Evangelium praví, že když je Ježíš uviděl, řekl jim: běžte se ukázat kněžím. Pak písmo pokračuje slovy: oni se vydali na cestu a byli uzdraveni. V tomto dialogu nacházíme málo slov. Malomocní prosí Ježíše, aby se nad nimi smiloval. Mistr jim na to odpovídá příkazem a oni uposlechnou jeho příkaz. Přečtěme si to nyní přímo z Lukášova evangelia, 17. kapitoly, ve verších 15 až 19. Jeden z nich, jakmile spozoroval, že je uzdraven, hned se vrátil a velikým hlasem velebil Boha. Padl tváří k Ježíšovým nohám a děkoval mu. A to byl Samařan. Na to Ježíš řekl: nebylo jich očištěno 10? Kde je těch 9? Nikdo z nich se nenašel, kdo by se vrátil a vzdal Bohu chválu, než tento cizinec? Řekl mu: vstaň a jdi, tvá víra tě zachránila. Všech 10 jich bylo uzdraveno. Všech 10 projevilo mimořádnou víru, protože vykonali, co Ježíš přikázal, přestože nepronesl žádnou modlitbu. Navíc na nikoho z nich ani nevložil ruce. Navzdory tomu, že na sobě ještě mají malomocenství, jdou, vydávají se na cestu a ubírají se ke kněžím. Kněží zastávali v Ježíšově době funkci jakoby ministerstva zdravotnictví, protože jim příslušela moc prohlásit někoho za uzdraveného a tudíž zařadit uzdraveného z lepry zpět do společnosti a do veřejného života. Jeden z nich, jakmile spozoroval, že je uzdraven, i hned se vrátil zpět a chválil Boha. Přišel za Ježíšem, poklekl před ním a děkoval mu. Evangelista říká přímo eucharistón. To je velice důležité slovo. U Lukáše se nachází pouze v jednom dalším případě. Eucharistie. Díků činění. Děkuje za to, co přijal. Vyznává, že díky Ježíšovi se mu dostalo milosti uzdravení. V podstatě se zde setkáváme s tím, že učinil krok dál. A všechny řečnické otázky, které Ježíš pokládá, slouží k tomu, aby zvýraznil onen krok dál, jenž tento cizinec, Samařan, učinil. A sice jeho díků vzdání. Jinými slovy, i zde máme samozřejmě víru, jako v případě ostatních 9. Můžeme ale říct, že oni mají nedokonalou víru, protože jí chybí závěrečné díků vzdání.
a je poznamenána sobectvím. Když jí chybí poděkování, působí dojmem, jakoby dar, který přijímáme, nám byl dlužen. Za to Samařan vzdává díky. Poděkování není vyžadováno. Je to něco, co musí být spontánně. Kruh Boží milosti, kterou spontánně přijímáme, musí být uzavřen vděčností a díku vzdáním. Tento rozdíl je úžasný z hlediska víry, protože Samařan projevuje dokonalou víru. A jak se projevuje? Chceme-li, můžeme si o nich 10 malomocných představit jako hříšné lidstvo. Na životní cestě každého z nás jsme uzdravováni, a to v té míře, v jaké otevíráme své srdce Ježíši a uznáváme, že v setkání s ním se nám dostalo milosti. Něco se v nás každý den mění, a tak se musíme vrátit zpět a vzdávat díky. Eucharistón. Vracet se, žít s Ježíšem a přijmout nové poslání. Jdi, vstaň a běž. Přijímat toto poslání, když se obnovuje. Toto přijítí za Ježíšem a vyslání Ježíšem. Na Samařanu se ukazuje, že je opravdu zachráněn, protože Ježíš mu říká, tvá víra tě zachránila. A neříká to těm ostatním, protože jen Samařan projevil svoji vděčnost. A tak žijeme s duchem vděčnosti a dívejme se na to, co je pozitivní. Snažme se vidět sklenici poloplnou a ne poloprázdnou. A buďme podněcováni za vše děkovat. Vidět vše jako dar a ne neustále reptat a naříkat. Toto je příznak a velký detail u člověka, který je zachráněn. Vděčnost a radost. Což se neprojevilo v případě ostatních 9. Oni přijali uzdravení, ale to nestačí. Chce to spásu. Být zachráněni. Onen krok dál. A to je důležité pro nás. Ověřit si, zda v našem životě nechybí postoj vděčnosti. Jestli i my žijeme a vidíme do detailu, jak moc je k nám Pán dobrý a jak se stará o cestu našeho života. S tímto přáním se s vámi loučím z vrchu Bereniky. Con questo augurio, tanti saluti dal Monte di Berenichi.